Dnes vás zdravím z posledního vlogu ze Slovácka a dnes se podíváme do mrakodrapu Tomáše Bati a do Zoo Zlín. Minule jsem vám řekl, že jsem měl plnou paměťovou kartu na mém malém foťáku a že jsem neměl kam uložit. Proč? Takže pojďme na to. Nebojíme se budoucnosti. Polovina obyvatel na světě chodí bosa. Z toho 5% obyvatelstva je dobře obuta. To je důkaz, že jsme to málo dosud vykonali. Ano, to byl citát Tomáše Bati, který byl velký úspěšný podnikatel. Jeho přesný citát najdete dole popisku a podívejte se právě teď.
doufám, že se vám to líbilo. Dejte like, odběr a zase příště. Ahoj. Ahoj. Ještě jsem vám minule řekl, že jsem měl plnou paměťovou kartu na mé počítači. We'll be right back.